super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na 20 komiksových postav, kterým se podařilo porazit Hulka. Ten je jednou z nejsilnějších marvelovských postav pocházejících ze Země. Jeho super síla je založená na jeho vzteku, takže když začne zuřit, tak se mu to těžko rozmlouvá. Ale i tak se našlo 20 postav, které ho byly schopny porazit. Takže pojďme se teď na ně podívat. Jako prvního si zmíníme Logena neboli Wolverina, který dokonce v komiksech debutoval právě soubojem s Hulkem. Jejich historie komiksových soubojů je opravdu bohatá. Oba jsou neuvěřitelně odolní a mají velice silný léčivý faktor. Jejich souboje jsou tedy dlouhé a plné akce. Jeden z těch nejznámějších soubojů je z komiksové série Ultimate Universe, kde Hulk nakonec roztrhl Wolverina Vejpůl a obě poloviny jeho těla hodil daleko od sebe. Wolverina jsme pak neviděli v komiksech pár let, ale i z tohoto souboje s Hulkem se dokázal vzpamatovat. A to tak, že v komiksové sérii z budoucnosti, nazvané Old Man Logan, dokázal vyvraždit celou rodinu Hulků, v čele s Hulkem samotným. Jestli má někdo bohaté zkušenosti s Hulkem, tak je to právě jeho v podstatě hostitel, Bruce Banner. Oba dva spolu svádí už od začátku souboj mezi sebou, ale Bruce díky Hulkovi zná i Hulkova syna Scara a také ví, jak porazit Red Hulka. Bruce Banner toho ví o Hulkovi nejvíc ze všech Marvel postav, což prokázali tím, že dokázal pomocí chemikálií potlačit svou proměnu a dalším superhrdinům poskytl nástroje, jak Hulka v případě potřeby porazit. Bruce Banner je tedy oprávněně jednou z postav, která dokáže Hulka porazit. Jedna z otázek, rezonujících napříč komiksy a později i MCU filmy je, jestli je silnější Thor nebo Hulk. V MCU jsme dostali odpověď ve filmu Thor Ragnarok, kde na planetě Sakaar spolu Hulk a Thor bojovali v gladiátorském zápasu. Thor měl díky svým schopnostem rozhodně navrch a vypadalo to, že Hulka porazí. Nakonec byl ale paralyzován Grandmasterem a prohrál. Souboje mezi Hulkem a Thorem jsou samozřejmě i v komiksech, kdy během komiksu Fear Itself se oba dva utkali v New Yorku. Hulk a také The Thing se dostali k asgardskému kladivu, které skorumpovalo jejich mysl a vyvolalo v nich vlnu zuřivosti. Oba dva nakonec ale Thor porazil. Možná vás to překvapí, ale dokonce i Spider-Man porazil Hulka. Jsou tu ale dvě ale. Hulk byl ve své formě Grey Hulk, který je sice daleko chytřejší, ale jeho síla není neomezená jako u zeleného Hulka. Spider-Man byl zase na druhou stranu posílen kosmickou sílou Unipower a vystupoval tak jako Captain Universe a začal rapidně zatáčet se zločinem na Zemi. Jeden ze záporáků, Sebastian Shaw, si tak najal Hulka, aby kosmického Spider-Mana zastavil. Ten ho ale díky Unipower lehce porazil, zmláceného ho nechal na planetě Zemi, přičemž on sám odletěl do vesmíru. Během své komiksové kariéry měl Iron Man prsty hned v několika Hulkových porážkách. Byl členem uskupení Illuminati, které Hulka poslalo na planetu Sakaar. A také si postavil speciální brnění Hulkbuster, kterým jsme ho viděli porazit Hulka kromě komiksů i ve filmu Avengers Age of Ultron. Jednou z postav, která se může rovnat Hulkovu léčivému faktoru, je Deadpool. Teď nebudeme počítat komiks, ve kterém Deadpool zabil celé marvelovské univerzum, ale jedna porážka Hulka od něho přišla i v hlavní linii komiksů. Deadpool totiž v jednom z nich chtěl získat vzorek Hulkovy radioaktivní krve, což díky Hulkově síle a odolnosti není jednoduchý úkol. Deadpool ale přišel na způsob, jak na Hulka nastražit past, do které Hulk skočil a prorazila mu kůži a na chvíli ho zachytila. Deadpool tak dokázal získat vzorek jeho krve, což vzhledem k Hulkově síle se dá brát jako jeho porážka. Thanos a Hulk si jsou nejen v komiksech trochu podobní. Oba jsou super silní a když se někde objeví, tak jejich okolí čeká jen to nejhorší. Asi nejznámější porážka Hulka je ta od Thanose ve filmu Avengers Infinity War, kde si s ním Thanos poradil docela lehce hned na začátku filmu. A v komiksech tomu nebylo jinak. Když totiž Thanos získal kameny nekonečna během Infinity Gauntlet série, tak Hulka jednoduše porazil, stejně jako ostatní hrdiny. Jedním z dalších překvapivých přemožitelů Hulka je Matt Murdock, který je zvyklý bojovat v soudních síních a co by Daredevil, pak bojuje s pouličními zločinci v Hell's Kitchen. Jednou, když se Bruce Banner vracel hromadnou dopravou domů, tak byl vyprovokován do proměny v Hulka, který pak ve své zuřivosti zaměřil svou pozornost právě na Daredevila. Ten jednak využil své akrobatické schopnosti, aby se vyhnul Hulkovým útokům, ale hlavně pomocí dialogu nakonec Hulka uklidnil, čímž ho vlastně porazil. Převážně záporná postava Doktor Doom nevynechá příležitost, aby mohl ukázat svou sílu
a tak se utkal i s Hulkem. Doom chtěl Bruce přesvědčit, aby se k němu přidal. Ten ale odmítl a tak následoval souboj. I když díky svým technologiím a magii byl schopen odolat útokům Hulka, tak nakonec ho porazil svou zbraní Neuroray, díky kterému byl schopen ovládat mysl druhých. Ten použil i na Hulka, kterého pak díky monologu zbavil jeho zuřivosti a zároveň i síly, čímž ho porazil. Dalším vynalézavým přemožitelem Hulka byl Dr. Octopus. Ten jednou shromažďoval uskupení Sinister Six, které pak dělalo velké problémy Spider-Manovi. Tomu se rozhodl svou silou pomoci Hulk, ale Dr. Octopus se na to připravil a vyrobil si nová speciální adamantiová chapadla, která byla příliš silná i na Hulka, a tak ho Dr. Octopus nakonec porazil. Na seznam přemožitelů Hulka se dostala i další supersilná postava Marvelu, stělesňující ničení a sílu, a tou postavou je Juggernaut, který na rozdíl od Hulkovy radiace je silný díky předmětu Crimson Gem of Sitorak. Jednou se Hulk dal do souboje s Juggernautem, který na sobě neměl svůj klasický převlek a tak nevěděl, že je to on. Potom následoval dlouhý souboj, odehrávající se v pralese, a Juggernaut nakonec Hulka skoro uškrtil a porazil ho. Silver Surfer je jedním z přátel Hulka a navíc je to také supersilná postava, obohacená silou Power Cosmic. Během své komiksové kariéry se dostal několikrát do souboje s Hulkem, který ho lehce porazil na planetě Sakaar, kde s ním Silver Surfer nechtěl bojovat právě kvůli jejich přátelství. Jindy ale Silver Surfer Hulka lehce porazil jen tím, že do sebe absorboval jeho gamma radiaci a při jiné konfrontaci ho zase jen praštil po hlavě svým surfem, což Hulka poslalo do bezvědomí. Jedním z nejlépe vybavených mutantů vůbec je Cable, který mimo jiné dokáže cestovat časem. V komiksové události X-Sanction se rozhodl porazit všechny Avengery a udělal si plán, jak je porazit jednoho po druhém. Byl ale zaskočen Červeným Hulkem, který alespoň co se síly týče, téměř shodný se Zeleným Hulkem. Proti němu Cable použil své telekinetické schopnosti, kterými na Červeného Hulka částečně přenesl svůj technoorganický virus, který Hulka kvůli jeho unikátní radioaktivní genetice za chvíli zlikvidoval. Vědci Bruce Banner a Bob Reynolds mají jednu velkou společnou věc. Kromě toho, že jsou tedy oba vědci, tak oba jsou i supersilnými bytostmi. Banner se mění na Hulka a Reynolds zase na Sentryho. Během události World War Hulk se Hulk vydal na Zemi pomstít se za události, které se mu staly na Sakaaru. Sentry alias Bob Reynolds byl požádán o pomoc proti Hulkovi hned na začátku, ale kvůli přátelství k Bruceovi tuto žádost odmítl. Nakonec ale musel stejně zakročit a vyústilo to v obrovskou bitvu mezi Hulkem a Sentrym. Sentry sice málem přišel o život, ale i tak dokázal Hulka porazit. I když většinou jsou Nova a Hulk spojenci, tak v komiksové události Axis se postavili proti sobě. V této sérii totiž došlo k převrácení rolí mnoha hrdinů a jedním z nich byl i Hulk, který vystupoval pod jménem Klach, což je samozřejmě jen obrácený Hulk pospátku. Tato verze ale byla zlá a daleko silnější než obyčejný Hulk. Avengers nevěděli, jak ho zvládnout, a tak jim pomohl superhrdina Nova, který se pustil do souboje s Klahem. Nova měl nakonec zničenou helmu a zlomenou ruku, ale povedlo se mu Klaha hodit do otevřeného vesmíru, čímž jeho hrozbu neutralizoval. A nebyly by to komiksy, aby Hulk nemohl porazit i sám sebe. Konkrétně v podobě Maestra, což je Hulkova verze z budoucnosti. Maestro je diktátor, který vládne nad svým územím díky své síle. Navíc přežil nukleární apokalypsu, která zabila většinu hrdinů na Zemi. Hulka to sice posílilo, ale radiace mu také zatemnila mozek, čímž se postupně transformoval do Maestra. A Hulk se dostal do budoucnosti, kde je součástí odboje proti jeho budoucímu já. Při souboji s Maestrem ale na ně nestačí a Maestro zlomí Hulkovi vaz. Tento sice přežije, ale nemůže se potom hýbat, a tak ho Maestro uvěznil. Alex Summers, známý pod jménem Havok, má v sobě uložené obrovské množství energie, které by mohlo zničit i celou planetu Zemi, pokud by ztratil kontrolu. Při jedné ze svých cest narazil Hulk na Polaris a díky svému zmatení si myslel, že je to jedna z jeho bývalých partnerek, a unesl ji. Ve skutečnosti to ale byla partnerka Havoka, který se jí vydal hledat. Když Hulka našel, tak při jejich souboji soustředil svou veškerou energii do jedné rány, kterou Hulka poslal do bezvědomí, a společně s Polaris pak utekli pryč. Jedním z dalších Hulkových spojenců, který je i schopen ho porazit, je Namor. Společně už byli členy týmu Avengers a Defenders, ale i když se vzájemně respektují, tak jsou schopni si mezi sebou vyřídit své osobní rozdíly.
Nejenže Namor byl schopen porazit Zeleného Hulka, ale při události Avengers vs. X-Men byl Namor posílen Phoenix Force, díky které lehce zlomil ruku i Červenému Hulkovi. A proti Hulkovi úspěšně zakročil i další ze superhrdinů, a to konkrétně Ben Grimm, alias The Thing. Stalo se tak v jeho formě, kdy byl ještě navíc posílen kosmickou radiací, která ještě zvyšovala jeho už tak velkou sílu. V této formě se mu podařilo Hulka omráčit a porazit. Když byl zase Hulk ve své nejsilnější formě Worldbreaker, tak se Thingovi alespoň povedlo odrazit Hulku v útok na Baxter Building. Když se Hulk vrátil zpět k Avengers, tak byl součástí speciálního týmu, který měl zasáhnout proti jakýmkoliv hrozbám na Zemi i mimo ni. Ale hned na jejich první misi se ale ukázalo, že nejsou tak úplně připraveni. Na Měsíci totiž narazili na Ex Nihila a jeho partnerku Abyss, která jednoduše ovládla Hulkovu mysl a proměnila ho v pěšáka a obrátila ho proti zbývajícím Avengers. A jelikož ho zbavila jeho svobodné vůle, tak ho tím vlastně porazila. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Dejte mi vědět, jaká porážka Hulka se vám líbila nejvíce a kdo je jednoznačně silnější než Hulk podle vás. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.